Ahoj, já jsem Matěj, víte se dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět čárka, ale teďka je to už vánoční event. Sice to asi na Vánoce nevíde, ale trošku po Vánocích, na Silvestra, něco takovýho. Prostě o vánočních časech. Ano, o vánočních prázdninách. Máme tady akorát bonus Titanic, sice taky na prd, je to strašně na dlouho, jinak mám 10%. Tak prý ne. Možná prosím, prosím, maky? Prosím. Ne. A škoda. Kolik jsi měl procent? Hele, já nevím, teď mám 2%. Škoda, nevadí. Jinak Vena si pořídil, nebo máme krásné sáně, chtěli jsme s nima hrát. Moje jsou zdarma. Jakoby, když se připojíš do hry. No jasný, ale já se, že jak já si nevybírám ty... jak se to na to pouští dolů? Co konkrétně? Asi jsem vypadla z Titaniku. Jo, vypadla jsem z Titaniku. A oni odjeli. Kde je Titanik? Můžu dárečky sbírat nebo ne? Nemůžu jako žralok, ty mě štve celkem. A on je jenom jeden žralok nebo dva? Dva. Dva? Hele, my jsme tři venku. No já vás vidím třeba jako pět, že jich vás venku jako. Já vidím zatím jenom tři, jo, čtyři. Hele, jeden. Mrtvej. Tady nějaká další holka mrtvá. Nějaká další holka mrtvá. Tady se sežerem, že to Titanic. Nemůžeš jít na mě? Kde seš? Já tě nevidím. No hned kousek od tebe jsem byla právě. Tady jsem zabil někoho dalšího. Tady ne, to taky nejseš ty. Už mě vidíš? Ne, tak jo tady, ahoj. No tak pojď. Vidíš, aspoň jsem se trefila, že jo. Jsem ti udělal radost, aspoň jsem tě sežral. Vyť jo. Tak já si hezky počkám na Vendu, dáme spectate. Venda je tohle. Nevíš, který seš? Hele, ten, co dělá aspoň něco spíš, jo? Takže teďka někoho zabije. Jo. Jo, tak koukáme na správnýho Vendu. Správnýho Vendu? No jasný, tak na správnýho žralka, pardon. Hele, já nevím, kdo mi ještě chybí dva, ale já nevím, kde jsou. Ale to ti neřeknu. Podle mě na té lodi, když s tou lodí může jezdit. Počkej, ta loď ještě furt jezdí? No, aha, jasný. Já jsem si myslel, že ona už dávno se potopená. A vzadu je někdo, kdo střílí. Já jsem jí dvakrát teda jako fláknul už. No tak má tam jako vykouslý hodně spodek, ale stále jezdí. Stále má motor. Ten je strašně rychlej. Jinak v tomhle eventu vlastně můžete sbírat dárečky, mám zatím sebraný jenom tři. Nevadí. A celkem mě zajímá, co z toho dostanu, asi nic. Jo, nebo je to tam, jo. Já jsem na to koukal, jsem to říkal, Maki. No. Říkal jsem to jako, jsem ale Maki neposlouchala. Asi neposlouchala, no klasika, no. Můžeš z toho dostat vánoční saně, který mají na sobě turetu. Aha. Můžeš z toho dostat dokonce nějakého žalka speciálního. Jo, máme tady nového Rudolfa Šárka. A jsou můžeš z toho dokonce dostat i snajperku. Oh, a jo, vidím. Tady dvě zbraně. Gif Launcher a Candy Cane Sniper. Jo, toho sniperku pár můžu dostat. A Candy Bow. Candy Bow? No, loď. Jo, tu myslím, že jaký můžeš pár dostat. A toho tučňáka. Jo, tady Rock Hopper Bow. Jo, to je v podstatě jo, tady máme kachnička, ale je to dělaný do tučňáčího stylu. Jasný. Tak, hele, já už ten Titanic snad jsem úplně celý zničil, já tam nevím. No furt tam někoho budeš mít dojezdit, někoho jsem teďko zabil, ještě mu ještě jednoho. Tak pojď. Já jako jenom... Vypadá to celkem zajímavě, jak ta loď stále jezdí. Mě to jako celkem jako zajímá, jak to sakra ta loď dělá, jako. Já koukám, že ono, už ho vidím, tak pojď. Jo. Sakra, já jsem chtěla udělat první pohled. No on je v té jedné věžičce, že jo? No, já to vidím přesně kde, takže já už jdu přímo potom. O, hustý. Jenže kdyby ta, já to nechápu, jak ta loď furt může jezdit. Dokonce teďka i lítá. Ona je zabugovaná prostě totálně. Já asi jo. Nevadí. Co to je? To je fakt jako dost divný tohle. Jo. No, jinak když jste šark, tak nemůžete sbírat dárečky, což je škoda, ale nevadí. Hele, bum, pojď sem, mám ho. Dej to tam. Tak Venda aspoň vyhrál. Jo. Krása. Jsem rád. Jo.
Mám 12%, to je asi málo, že? Tak já nevím, mám 2 právě. Nevadí. Jinak je tady i krásné vánoční lobby, sice jo, přidali jsem jenom sníh a stromeček, santu, který je otravnej, a dárečky. Ano. Ale jinak je strašně hezký, jak sněží a jak tam je vlastně udělaná takhle ta... Vánoční atmosféra. Polární zář. Ano. Krása, krása. No, uvidíme, co bude teďka, kdo bude šark? Žark. Žark, ano. Jsem chtěla spojit šark a žralok dohromady. No, pozvala jsem tě, Maky, jestli chceš, můžeme mít ty sáně. Jasný, teďko. Chceme sáně. A bolí mě, no a já jsem si zasedla. To jste chtěli vědět. Ano. Samo sebou. 10 sekund, 9 sekund si počkáme, budeme sbírat samozřejmě dárečky a... Já tě budu teďko odvážet. Tak jo. Moc mi plavání ve vodě tady nejde, takže jsem taková jako hodně pomalá. Jo. Ale samozřejmě Vendovi se vůbec nelíbí můj bombastický raketomet. Nemá ho rád. Jo. Tak jeden, Maky. A máme tmu, takže bys mohl možná rozsvítit. Dáreček! Kde? Před sebou jsme ho měli. Aha. Ty to neviděl, viď, jsi slepej. Tady je. Jo. Dáreček! Tak se ty sebe. Kam jedeš, boha Magore? No to je strašně rychlý. No tak nejezdí, abych ti tam doplavala, ne? Ok. Já se nemůžu dostat... já jsem furt pod těma sáněma. Pojď. Ježišmarja, tohle je... Fakt nemám ráda vylejzání z vody. Sebe si ho. Ne, tam je šark. Je, vidím ho. No, ten debil do nás narazil. Kdyby do nás nenarazil, tak je to v pohodě. No jasný. Já mám ten novej raketomet, by the way. Dobrý, utekla jsem. Já mám ten novej raketomet a tím ho dávám docela dost, jo. Ne, hlava mi upadla. Až tak? Jo. Byl to krásný pohled. Jo, ale to tím novým raketometem mu dáváš strašně moc máky. No já ho si opak chci taky pořídit, ale nemám žraloční zuby na to. Dobře. Jinak tebe už zabil, že? Jo. Jo. Ale prostě tohle ten nový šark vypadá dost zajímavě s tím sobem, nebo v uvozovkách sobem. A tam někdo, podle mě tady někdo má tu ponorku. Dáreček, tady někdo plave, vůbec jako se nesnaží, že by mohl někoho zabít, ne? Asi nic, Maky. Asi nic, no. Jako, nevím, no. Ale je to strašně dostrumný, teda ten nos, jak mu svítí. To jo, zase. To je pravda. Aspoň něco, viď? Jo, aspoň něco, já si udělám fotku. Udělej si fotku. Krása. Žraločka. No jasný. A ještě tady máme celkem dost lidí, jako žije. Ale teďka už by ho mohli možná sejmout. Vajíčko by ho mohlo sejmout. Tak prej ne. Dával jsem jim šanci. Mně přijde, že občas lidi jako jen tak prostě fakt jako jen tak hrajou tím s tím, že jako tak že jo, tak jsem se přidal do hry. Přidal jsem se do hry a tím jako vyhraju asi, nebo já nevím. No jo, no. A já z toho zjímám, vidíte to. Jo. Ok lidi, hra nám teďka skončila, ale dáme si ještě určitě jednu. Protože jsme teďka tady hodně dlouho tady čekali s Vendou, než to vlastně jako by skončila. A Maky, my jsme vyhráli. Čokoládový bonbonek, co tak jsem slyšel. Ne, dala jsem si margotku. Tak nic. A mám 16%, takže je velká šance, že bych mohla být šark. Což by se mi samozřejmě líbilo, že jo? Mně teda jako ne. Jo. Double sharks. Kolik máš procent? 5 jenom. Tak to spolu nebudem. A teď, boom. Spíš ne. Prosím, ať sem. Prosím. Aneta. A teď... Pozor. Prosím, ať nejsi. Já asi nebudu. Cože? Fake můj, vážně? Teďka jsem naštvaná. Tak. To je Vendelin tady. Jo, já jsem zase, víš, proč jsem chtěla, aby si nebyla? Mm. Protože máme tohle. Bože. Candy boat. Dobře, tak uvidíme, jestli bude rychlá nebo ne. Myslím si, že asi jo. Tato vypadá právě, že by mohla být hodně rychlá. No právě, no, takže asi vidíme. A doufám, že ty šarci jsou pomalý. Uvidíme. Mohly by být. Jinak my budeme stát...
Nevidím. Jo, dobrý. Hele, chceš, já budu řídit teda, jo? Dobře. Tak uvidím, hele. Ukáže, je to docela rychlý. Jo, to dá. Wow. To je hodně dobrý. Dá. A mám takový dojem, jaký, jestli chceš, můžeš to. Možná sedět i vzadu na tom spoileru. Chci sednout na něj. Nemůžu. Já jsem někoho viděl, že nevím, seděl. Tak nic. Viděl jsi blbě. Asi jo. Dementi, protože nás narážejí. Jdeme na dárky? No jasný. Takže máme přímo před náma dáreček. Mhm, ale čuč, tady je pět. Tak si jeden seber. Uí, počkej, ještě. A... Ježíš, já bych vlezla dopředu, Vašku. Dobře, tak nic, no. Venda prostě mě v tomhle tom strašně štve, že furt někam jezdí. A kde seš ty? Jsem taky sbíral. Oby vidím. Jdu k tobě. A neumí vyčkávat. To je asi jeho velký minus. Jo, tady seš. Tak asi musíš blíž. Vždyť já jsem úplně u toho. Já ne, jako myslel jsem jako blíž, jako přímo k tomu, kde dobrý, sedím. Můžeš. Dobrý. Jo, zatím nepadám, takže v celku. Zatím v pohodě. Jsem čekal, že spadnu. Stůj. A ještě kousek. Stůj. Je, zřelo, pozor! Do prčic. No, tak to bylo pěkně na prd. To bylo rychlý. To teda. My tady prostě sbíráme dárky, že jo. Nevadí, já bych to tady asi ukončila. Nebudem čekat na konec hry. Až tak? No samozřejmě, ty jsi umřel, ne? Ne, ještě jsem naživu. A proč jsem já umřela? No já nevím. A já si chcípnu, protože já jsem úplně strašně hluboko. A asi se utopím. Ne! Tak ses tam prosím tě dostal. Dobrý, tak jsem naživu. Hele, vůbec nevím. Právě. To je špatný. A vůbec nevím, kde jsem. Úplně kde uprostřed moře. Uprostřed moře, jo. Jo, to vidíš. Nevidím. Aha, ty vlastně nevidíš. Tak ještě počkáme na Vendu, než umře. No, tamhle seš, vidím tě možná. Jo, já tady skáču furt. No, vidím. Jdeš k té báni, ne? Co jsme my? Ne. Jo, jo. Skáču. Maky, já vidím ten tvůj ksicht. Ale v cajku, šárka poblíž nemáš, máš úplně na druhé straně. Já možná ještě stihnu ten dárek. Ten dárek, no, mně je jasný, že pro něj jdeš. Stopro ho stihneš. Vlastně, jak kdybych plaval, tak jsem tam rychlej, jsem debil. A počkej, koukám, že žralok je dole někde. A jo, pod náma. Tak já jdu schválně zabít. Schválně, Maki, jestli ho zabiju, dostanu. Ne, je nad náma. Není co? Pod tebou. Teďka jde pod tebe. Co? Hm. Kde je? Teďka je přímo pod náma byl. No právě, já to vidím furt, že pod váma. Ne. Já tam vidím taky to kolečko, tak tam není. On tady pluje trošku jak delfín, jako nahoru, dolů, nahoru, dolů. Až tak? Jo. Jo, kde je? Otoč se, Vendo. Jo a jo. Pojď sem. Už jde na tebe. No aspoň něco jsem mu ubral. Už je mrtvý, Venda. Okej. Tady to necháme. To, kdyby se chvilku ještě počkal, tak bys vyhrál. Nebo tak bys přežil. Nevadí, tady to ukončíme. Určitě napište, jestli jste to hráli a jestli máte nějakou tu novou věc z eventu. Takže se mějte krásně a hezký nový rok. Takže čus. Juice.